Čau, já jsem Falken a zdravím tě u tohohle 5. dílu ze hry Tube Tycoon. A v minulém díle jsme už měli češtinu, začali jsme trošku víc vydělávat, samozřejmě. Dostali jsme docela dost odběrů. Teď máme docela zajímavé číslo odběrů, jako 1333 odběrů. To není vůbec špatný. Rovnou se pustíme do hry, takže se podíváme na bodíky, nemáme bodíky, nahrajeme nějaký film, teda denní vlog, pardon, a máme něco napsat, takže pár vykřičníků, pak vydáme Sepra a vydáme základní vlog o bláznivém Jackovi, ano, já jim hovínka, to není zase tak špatné. Nějaký iluminát nás doporučil a zatím docela vydělávám, dneska máme $17 a ještě natočíme Maria, 41. díl, tak. Kolem $7 jsme vydělali, $8 dokonce, zase nás člověk poručil, podíváme se, jestli máme vodíky, nemáme vodíky, nevadí, peníze teď nemáme, vrátíme se do pokoje, vyspíme se, tak a máme -5, což je dobré, ano, takže máme udělat tak, ano, a já už mám 2, uděláme, dneska nebudeme dělat obyčejný vlogy, protože máme tak, ale příště ho uděláme, ještě uděláme daily vlog. No, krása, $15 a ještě vdáme denní vlog a to bude, počkáme se nahraje. $22 jsme vydělali. Krása, podíváme se, jestli máme nějaký bodík, nemáme bodík a mám $45, co to znamená, že si zkusíme koupit nějakou hru. A my už vlastně můžeme hrát, kupovat si single, Tube Tycoon, to Glue, Pikamon, Super B-Boy. Ne, já se ho nemůžu koupit, ale musím si dát $12, takže to znamená, že už vyděláváme, super. Počká, přišla, takže další tak, nevadí, pak dáme denní vlog a to bude vykřičník a dáme k tomu smajlíka. Teď dáme základní vlog o epickém kolotoči a potom vydáme, nebo víte co, koupím, jestli nám vydou na to peníze, tak si koupíme nějaký, potřebovali ještě jedno takovýhle podobný video, který budeme strašně moc vydělat. Jo, docela to ujde. Lidi nás docela doporučují, kromě tohohle smula, kromě toho kina CZF, máme na Super Beef Boy, nemáme, škoda, nevadí. Tak nahrajeme, jak jsem říkal, nahrajeme ještě jeden základní vlog. Nebo víte co, začneme úplně jinou hru než Super Beef Boy. World of Glue, jo, dáme World of Glue. To by mě zajímalo, co je to za hru, když je to single player a je to World of Glue, takže je to svět lepidla. Jo, to je nejlepší název ever, ale jako docela to má dost velkou sledovanost oproti tam těm dílům, takže jen pohodám. A zhejtil nás nějaký člověk a máme jeden bodík, super, máme show. Jo, a máme udělat další tak, takže jen uděláme tak a Hair Dyeing uděláme, potom uděláme den vlog a ten se bude jmenovat a teď dáme vykřičník a otazník. Takže, že uděláme přesně základní vlog a bude o živým elektrickým motoru. To jsou témata, ty už jsem dlouho neviděl. Mr. Bionekl nás doporučil a máme docela dost dolarů za jedno video. No, docela to ujde, hele. Sepra a ještě nahrajeme Maria. Nemáme energii, sakra. Musím si koupit takový ty elíky, co nám dělají Mr. Bratrstvo, tady u těch Bratrstvo ven, tady u těch Bratrstvo, tak tam si musíme nějaký elík koupit, ale ten nejlevnější stojí $50, na který ještě nemáme. Škoda, a dal bych tam rozhodně energii, to bych docela potřeboval, abych třeba mohl vydávat víc než 4 videa denně. Takže jen došla nám energie, už nic dělat asi nemůžeme, podíváme se jenom, jestli máme nějaký bodík. Nemáme bodík, nevadí, vyspíme se a máme tady za sebou 36. den a máme nové téma pro tagy, ale my ještě jdeme pokračovat, ten budeme dělat potom a děláme denní vlog a ten bude se jmenovat otazníky samozřejmě. Nic jiného tam dávat přece nemůžu. Uděláme základní vlog a ten bude o roztomilý u kukule. Nevím, co je u kukule, ale prostě to tam dáme. A máme $1, to je velice dobré. A už jsme zase vydělali tak $11 a máme doporučení, samozřejmě, to jsem velice rád. Takže máme ještě nějakou energii, nenahráli jsme žádnou hru, takže nahrajeme World of Glue, protože to jsme minule nenahráli. Podíváme se, jestli máme bodík, nemáme bodík samozřejmě jako vždycky. Ty bodíky se tady vydělali nějak pomalu, to mě štve. Docela sledovaný, $18, to je hodně dobrý. A vyspíme se. A ty odběrata nám zatím docela stoupají. Nemáme bodík jako vždycky a máme vlog. Poslední video game. Dáme denní vlog a ten se bude jmenovat co? A ještě dáme pár otazníků.
teď natočíme video základní vlog o sicilské bramboře přece, ne, sicilské brambory. Jako vždycky, ty taky stojí prostě s prominutím úplně za hovno. I v reálném životě to tak je. Nevím, proč to lidi dělají, ale prostě 30. díl Sepra. Kolik máme? $82. Super, takže si koupíme elík na, aby jsme mohli dělat o jedno video víc. Počkat, děláme 3 a ještě pak bych potřeboval. Takže 2krát potřebuji elík. A to budu potřebovat 150, protože ono se to vždycky... sakra, fixnul a on... Fixon nás nedoporučuje, to mě štve. 51 a nemůžem. Jak? Vzpomíně máme, nevadí, nemůžem, nic. Takže nahrajeme, podíváme se, jestli máme, nemáme. Takže uděláme denní vlog, takže máme všechny tagy hotový a teď můžeme v klídku dělat svoje tagy. Já jsem idiot, sice s gramatickou chybou, ale nikomu to nevadí. O živém Facebooku, ano, živý Facebook, ten by jsem teda nechtěl mít doma. Sakra, další díl Sepra, měl jsem dát Mária, ne, sakra, jsem se překlikl, já jsem neuvědomil, proč tak bezmyšlenkovitě klikám. Ale já jsem idiot, má docela dost to. No, prostě na internetu dějte se debila a máte hodně velkou sledovanost. Jako jedna určitá osoba. Já miluju Minecraft. Ano, tu myslím, tuhle osobu. Tak a máme $116, což je velice dobré číslo. A nahrajeme Mária a podíváme se do bratrstva. A furt nemůžeme nic kupovat. Nevadí. A jo, Mario docela ujde. Sepr možná viděl, Sepr viděl míň, ale tady víc. Super, kde, jo, dobrý. Tak, došla nám energie, máme nějaký bodík? Nemáme bodík, nevadí. Takže se vyspíme, 39. den je za náma. A je tady 40. den a máme další tak. Ani si to nemusím číst, protože já už to vím. Selfie tak. K čemu jsou, prosím vás, selfiečka? Uděláme vlog o modrý Fred. A dáme tam pár vykřičníků. A vydáme to. Podíváme se na potík, já bych si nedočekal pro tohle, ale nemám na to, prostě nechápu, proč to nemůžu kupovat, prostě ne, tak někdy jindy, no. Však ono se tam snad někde ukáže, snad. Cože? Já neviděl, že selfie tak bude tak populární. Děkujeme ti husy, ale teď vydáme hru World of Glue. Další doporučení, to je tak krásný, když nás každý doporučuje. A tohle asi do nekonečna nebude, nevadí. Já už chápu, proč jsem nemohl kupovat. Teď už můžu, protože jsem to neměl vyzkoumaný. Takže si dáme aktivity, energie nebo času. Takže teď budeme moct dělat takzvaně 5 videí. Krása, to jsem velice rád. 40. den je za náma a máme tady další den. A dneska na to budeme tvrdě, dneska začneme hrama. Takhle obvykle nezačínám, protože začínám nejdříve vlogama a potom to ukončím hrama. A dneska to uděláme prostě naopak. Krása, zase jsme byli doporučeni a dokonce 2 a teď nás člověk nějaký zhejtil. Už jsem se tak radoval, že nás všichni doporučoval a hned nás zhejtil. Zase jsme viděli tak akorát. Nevadí. Ale hry jsme dneska natáčeli. Můžu natáčet. Ještě mi zbyde nějaká energie, ale nemám jí na co natočit, takže pohoda, tady napíšeme nějaký blábol, takže blábol, ne abol, ale blábol. Samozřejmě natočíme nějaký blábol, takže se to bude jmenovat samozřejmě blábol, ne, vy jste si mysleli, že tam napíšu League of Legends, XDDD a takovýhle hovadiny s prominutím o živým YouTube a ještě uděláme jeden základní vlog, už nemáš energii, jdi se vyspat, sakra, štve mě to 5 videí, takže potřebujeme ještě jeden elík a budeme to moct dělat i na tagy. Krása. Cože? 10 000 shlédnutí na videu? Tak tohle už jsem hodně dlouho nezažil. Přesně 10 000 shlédnutí na video a 73 komentářů. Tak to je hodně dobrý. Nemůžem, takže se jdeme vyspat, 41. den, bacha, pardon. A dneska to bude velice rychle 1, 2, 3, tak uděláme základní vlog a pohlednou bramborou začneme, protože to je velice zajímavé téma a dneska uděláme výjimku a bude to bez názvu. Krása. Tak. A doporučil nás další člověk. Docela jako dobrý videa děláme zatím. A nahrajeme hry, protože na to nám ještě zbyde čas. A myslím, že už nemáme energie. Ano, nemáme energie, jenom na 5 videí, což mě štve.
ale vydržet se to dá. Krása, ale už nám došla energie, podíváme se, jestli máme nějaký bodík. Samozřejmě nemáme bodík, koukneme se. A můžeme, takže si dáme aktivity, energie a máme další energy drink, jakoby. Takže už můžeme dělat 6 videí denně, což jsem velice rád. Víme se, 42. den už je za náma. Krása. Já bych se prozatím s váma tady u toho videa ze hry Tube Tycoon rozloučil. Jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, nezapomeňte tohle video sdílet a určitě mi dejte odběr na můj kanál. To by bylo asi všechno, já už se s vámi prostě rozloučil a u dalšího dílu ze hry Tube Tycoon zatím čus!